Dobrý den. Vítám vás na dnešní prohlídce tohoto útulného bytu s terázkou v blízkosti obchodního centra Štěrboholy. Pojďme se na něj společně podívat. Nízkopodlažní budova s výtahem nabízí klidné bydlení v zeleni a zároveň v blízkosti centra města a nedalekého Europarku Štěrboholy, kde jsou k dispozici restaurace, banky, supermarket, ale také oby a skonábytek či fashion arena. Byt o dispozici 2KK je světlý a prakticky řešený. Zůstává zde kuchyňská linka se spotřebiči. Na podlahách bytu jsou položeny plovoucí podlahy a dlažba, okna jsou dřevěná. Topení je zajištěno centrálně. Koupelna je oddělená od toalety a je zde vana. Terasa s výhledem do okolí přehlíží dětské hřiště, kde můžete mít eventuální rodinné příslušníky pod kontrolou. V případě, že vás nabídka tohoto bytu v klidné lokalitě zaujala, neváhejte mne kontaktovat na níže uvedeném telefonním čísle. Těším se na vás.